Scháním něco, co ještě nikdo nikdy neviděl. Urania uvádí. Co je kruci tohle? Je to dinosaurus. Je roztomilý. Jmenuje se Albert. Měl bys o něm říct Vašim. Ani nápad. Nepochopili by to. Albert si vybral mě. Mám za něj odpovědnost. Můj kamarád dinosaurus. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Bořkova pizza. Dobrá. Lůďo, zvedneš ty pytle s cementem? Snad, Týno. Maxi, při téhle práci budeme potřebovat značkovací stroj. A co budeme vlastně dělat, Týno? U jedné rušné ulice vybudujeme stezku pro cyklisty. Co je to stezka pro cyklisty? To je úzká cesta vedoucí podél vozovky a je jenom pro kola. Můžou po ní jezdit i válce, jako jsem já? To bohužel nemůžou, Rolíku. Přeju dobré ráno. Ahoj, Božku. Ahoj, Božku. Jdeš nám pomoct, Božku? Dneska ne. Já musím jít namontovat do pizzerie novou pec. Ty si ale máš. Pan Makaróny dělá tu nejlepší pizzu ve městě. Dokážem to udělat? Jasně, dokážem. No, snad. Zdravím, pane Makaróny. Bořek, moc rád vás vidím. Já vás také rád vidím. Už vám dovezli tu novou moderní pec? Jo, je tamhle, Bořku. Má i posuvný pás, který doveze pizzu přímo do pece. No, to je chytré, pane Makaróny. Takže vzhůru do práce. Právě dělám pizzu, takže můžeme tu pec vyzkoušet. Teda. Dobré ráno. Zdravím, ahoj, pane Moudrý. Nazdar. Dobré ráno, pane Moudrý. Tady jsou plány na stezku pro cyklisty. Protože po té silnici jezdí hodně aut, raději tam těmito značkami zastavíme provoz. Já budu stát na jednom konci silnice a vy můžete stát na druhém. Aha, ale když vám budu pomáhat, pane Moudrý, kdo postaví tu stezku pro cyklisty? Aha, dobrá připomínka, výborně. Já vám pomůžu, pane Moudrý. Moc krát ti děkuji, Hugo, ale tebe jsem zrovna na mysli neměl. Nepotřebujeme žádné potíže. A budu moc a moc hodný, to ti slibuju, Týno. No, tak dobrá, takže budeš potřebovat taky tuhle vysílačku. No teda, mám vysílačku. Haló, napříjmu je Hugo a můžu pořád chodit a přitom vysílat. Takže, Hugo, tvým úkolem bude tady čekat a zastavit všechna auta, která tudy pojedou. Volám všechny vrány, vyhněte se poli pana Okurky. Pak mi zavoláš touto vysílačkou, abych ti potvrdil, že cesta je volná. Volám pana Okurku, k večeři si přeju jablečný koláč. Pokud bude cesta volná, dáš sem zelenou značku a necháš všechna auta projet. Rozuměl jsi tomu, Hugo? Ano, samozřejmě, že rozuměl, pane Moudrý. Nože dobrá, já se teď půjdu postavit na svůj konec silnice. Pane Moudrý? Ano, Hugo? Zapomněl jsem říct. Hugo, vždy k službám. A je to, pane Makaróny, trouba je na místě. O, Bořku, to je fantastiko. Mám na pizzu ohromnou spoustu objednávek. Báječné, hned tu troubu vyzkoušíme, jestli funguje. Je to trochu pomalé. Je celá spálená! Jenom klid, musím urychlit ten posuvný pás. To je ono, Maxi. Kopej podél té silnice. Mám už začít míchat, Týno? Zadrž, Julčo. Musím do cementu nejdřív přidat zelenou barvu. A je to. Pojď, Julčo, začni míchat. Proč musí být stezka pro cyklisty zelená? Aby cyklisti věděli, kde mohou bezpečně jet, Rolíku.
Tak, potřebujeme trochu bílé barvy do značkovacího stroje. Luďo, můžeš pro ní zajet? No, snad, Týno. Volám pana Okurku, k tomu jablečnému koláči bych si dal trochu zmrzliny. Je, Luďo, vrať se, vrať se! Jasně, od teď už nesmí nikdo projet. Hugo totiž zastaví všechen provoz. Zkuste to teď, ano? Jen vezmu ten telefon, šikulo, to asi bude další objednávka. Výborně. Božku, to je katastrofa. Ano, ta pizza vypadá dost dobře. Ta pizza je báječná, Božku. Katastrofa je v něčem jiném. Právě mi volal můj řidič, co rozváží pizzu, že je mu špatně. Jak teď všechny pici rozvezu? Nebojte se, pane Makaroni, mám tu Béďu. Ten vám ty pici rozveze. Magnifico, Božku. Zachránil jste mě. To nic nebylo, pane Makaroni. A já se teď rychle vrhnu na ty pici. Pomůžu vám, pane Makaroni. Raději, abyste se postaral o ten rozvoz, Božku. Zastav se, Václave. Ahoj, Hugo, co to provádíš? Pan Moudrý mě dal totiž na starost řízení dopravy. Ale pan Okurka mě požádal, abych zavezl tenhle salát na trh. Je mi líto, Václave, ale nemůžu tě pustit dál. Moje práce je nadmíru důležitá. Proč jsi zastavil, Václave? Hugo řekl, že musíme počkat. Jejda. Pamatujte, jména zákazníků jsou napsána na výku od krabice. Musíte jet rychle, aby pici nevystydli. Dobře, pane Makaroni. Dokážem je doručit? Jasně, dokážem! Už zbývá doručit jen jednu. Pěkně propečenou pizzu se sýrem pro pana Peterku. Měli bychom si pospíšit, dokud je teplo. Jasně, Božku. Už můžem použít ten značkovací stroj, Týno? Hned to bude, jen co se vrátí Luďa s tou bílou barvou. Co pak ho asi zdrželo? To ne. Koukni, Božku, je to tu ucpané. Půjdu se podívat, co se tam stalo. Ahoj, Vespolek, co se děje? To Hugo. Zadržuje provoz. To je moje nová práce, zastavovat provoz. Ale Hugo, máš přece používat vysílačku a domlouvat se s osobou na druhém konci. Když je cesta volná, můžeš nechat auta projet. Aha, tak tohle se mi snažil pan Moudrý celou dobu vysvětlit. Pane Moudrý, Hugo volá vysílačkou pana Moudrého. Pane Moudrý, ozvěte se, je cesta volná. Ano, je Hugo. Celé ráno tudy nic neprojelo. Dobře. Všichni můžete jet. Konečně. Ta pizza tak nádherně voní, Božku. Dáš mi kousíček. Promiň, Hugo. Ta je pro pana Peterku. Ale zastavovat provoz je hrozně namáhavá práce. Kéž by to tak bylo nějaké lízátko. Promiňte, nemůžeme zastavit. Musíme doručit pizzu. Mňam, ta krásně voní. Vezu vám pizzu, pane Peterko. Promiňte. Ne, ta není pro mě, Božku. Já mám na pizzi alergii. Je pro mého papouška Pepu. Ten je zbožný. Pizza. Snad je ještě teplá. Jel jsem co nejrychleji. Nic se neděje, Božku, promiňte. Pepa má rád pizzi studené. Je mináčku. Pepa je pizzový papoušek. Pizzový papoušek. Pane Makaroni, tady Božek. Už jsme s Béďou všechny pici rozvezli. Bellissimo, Božku! Vraťte se ke mně do pizzerie a já vám dám tolik pici, kolik dokážete sníst. To bude ohromné. Předpokládám, že asi nemáte jablka, tuřín nebo džem. Cyklistická stezka je hotová, Týno. Vypadá moc pěkně, Maxi. Už jen potřebujeme nějaké kolo, abychom ji vyzkoušeli. Myslím, že bych vám mohl pomoct, Týno. Jedna skládací koloběžka. To je šikovné, pane Moudrý. Ano, to je, Týno. Zatím nashledanou. Nashledanou, pane Moudrý. To jsem rád, že jste skončili. Přivezl jsem vám oběd. To je úžasné, Božku. Pizza s ananasem a šunkou pro tebe a jedna s houbami a cibulkou pro mě. A jedna tady pro Huga. Jsou na ní jablka, tuřín a taky džem. To je ono. Hugova speciální pizza, moje oblíbená. Děkuju, Božku.
O, výborná, mám tu řín moc rád. Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.